čau, tady ještě autokazatel. Dneska to bude jedna rychlá. Koukal jsem na iDnes nebo něco takového a tam, pardon, já zkusím upravit tady světelnost trochu, dobrý. Tam se psalo, že Babiš a ANO případně hodlají posvětit a schválit ty církevní, zdanění církevních restitucí. Tenhle autokazatel bude velmi krátký, protože podle mě, abych se k tomu vyjádřil velmi zjednodušeně a v kostce, když se navrací ukradený majetek, tak je sprostý a trapný ho ještě danit. Je to vrchol trapnosti a nekorektnosti. To je celý. To je jenom, abyste tak jako věděli, co máme za hajzly ve vládě. Jo? A co jsou všechno schopní a ochotní podniknout, s kým vším se spojit a který všechny svoje vlastní závazky porušit, jenom aby byli u korejtek a chrochtali a nebyli jako ty politici. Protože makají, ale na svět.